A teď tak budeme foukat, ano? Takže připravte se, jsme nachystaní, i skříci se nachystají, prosím vás, všichni skříci dávají pozor, i Barbara dává pozor. Skřítek Barbara taky bude foukat, všichni, nebudeme si povídat, budeme foukat. Takže připravíme se, 3, 2, 1, teď. Takhle to neotevře, pořádně foukáme, pořád taky foukej. Maminko, prosím vás, jak se jmenujete, maminko? Přátelé, tak kvůli mamince Kateřině musíme foukat ještě jednou a pořádně a všichni, jo? Takže se připravte, 3, 2, 1, teď foukáme. Vidíte, i tatínek tady fouká, má na sobě malýho kloučka a fouká a otevírá nám kamion. A teď se nám to tady otevírá. Jak se ti to líbí, ten kamion? Dobré, je to dobré, tak to mám radost. Jak se vám líbí, maminko, kamion? Je krásný. Chtěla byste tady bydlet se Santou? A jo, chvilku. A jo, tak my se pak domluvíme, jo? Tak, já poprosím naše skřítky, aby šli skříci nahoru. 2 skříci, pojďte nahoru, abyste nám mohli sundat schody. Tak, pojďte prosím skříci, ještě jednoho skřítka potřebujeme.